Tak přátelé, dejme si druhou část tady toho videa z Times of India na kameře. Zajatí ukrajinští vojáci prozrazují Zelenského tajemství. Spojené království je komplice. Vlastní vojáci střílení vlastními drony. Around June 18th through 20th. Asi okolo 19. až 20. června 2025. 2025. TCK went to the pharmacy to get medicine. Tak TCK přišel do lékárny vyzvednout léky pro svou matku, tak to je asi tady, nějaký volací znak, nebo nějaký jeho asi kamarád. For his mother, and on the way he was approached by two armed men. A na odchodu z lékárny on byl obklopen dvěma muži, In uniform who took him, put him in a kteří ho prostě vzali, minivan and drove him to Dobropilia. nacpali ho do minibusu a odvezli ho do Dobropílie. Dolní titulek. Zajatec dodal, že Brity vycvičení instruktoři pouze učili teoretickou znalost ukrajinské rekruty. There they were based either in an abandoned movie theater or a theater. He was kept. Tam je nechali. Ty rekruti byli tam umístěni do nějakého divadla nebo kina, do té haly, tam je nechali. He was kept in the basement for 3 or 4 days while they Byl dán do sklepa asi na 3 nebo 4 dny. processed the paperwork. At the time when I was there was still about 3 other people being held. We were kept locked in the. Byl jsem tam také, se mnou tam byli asi 3-4 muži, zamčení také ve sklepě se mnou. Not allowed out anywhere until they finished processing some documents. Nebyli puštěni nikam, dokud nebyly dokončeny nějaké dokumenty nebo ta papírová práce. And then they took us to be sold off to a specific unit. A pak jsme byli posláni ke specifické příslušné jednotce. Starting from age 25 and up and all sorts of people. We even had a guy who could barely walk and was always sick. Jo, my jsme tam měli chlapce, který téměř nechodil, tak byli tam všechny druhy těch lidí i od 25 letého v tom sklepě. We even had a guy who could barely walk and was always sitting since at home he was on antidepressants. Tak měli jsme tam chlapce, který tam pořád seděl, doma byl léčen depresívy, skoro nechodil, and they took him too. Ale vzali ho taky do armády. Mental disorders. Jo, tak i mentální nějaká narušení nerozhodovala. There were many others who even had some kind of medical certificate. Byli tam také muži, kteří měli různé lékařské potvrzení, že nemohou do armády. Oni ale ty certifikáty jim vzali. A vydali jim dokumenty, že jsou schopni vojenské služby. Jo, bylo to jako vězení okolo toho perimetru celého. Tak zákop vlastní toho výcvikového tábora byl obklopen plotem se žiletkovým drátem nahoře. Což bylo podle všech těch zákopů vystavěno. Jo, byl pod dohledem i ten výcvikový tábor, pod tvrdým dohledem. Neměli jsme žádnou šanci odtamtud uniknout, protože nám řekli, že tam musíme zůstat, dokud nebudeme přiděleni k nějaké konkrétní brigádě. They told us we were just going in for a couple of days to provide support until their own people arrived.
Jo, že tam řekli nám, že čekáme, až přijedou další lidi a budeme tedy posláni jako podpora. We got there, they said it would be about a month. In the end, we ended up staying for more than a month, and people V konečné fázi jsme tam zůstali více než měsíc. around us were dying. I realized Lidé okolo nás umírali. there was no way out for us. There were just a lot of birds flying around. Nebyl tam žádný únik, byli tam jenom létající ptáci. Drones were seen, so we had no idea what was happening around us because you couldn't Takže jsme nevěděli ani, co se děje okolo nás, protože stick your head out. The sky was jsme nevystrkovali hlavy. No tak to už bylo asi někde na čáře. Jo. Zase to je takové přeskakování z jednoho do druhého. Tak byli v nějakém táboře oploceném, pak je někam vrzli, byli tam měsíc. always dangerous. There were a lot of drones, so we were Bylo tam spousta dronů. constantly sitting in the basement. And all you could hear was that those guys had been killed. Those ones had A seděli jsme tam že, ve sklepě, jenom jsme slyšeli okolo ti chlapci byli zabiti, been hit, and that one over zasažení. there had been bombarded. There were a lot Ten byl bombardován, of birds. One guy was calling for help over bylo tam spousta ptáků, okolo jeden chlapec volal o pomoc, the radio, saying he was surrounded by birds. volal radiem, že je obklíčen ptáky. They were making runs at him, and he was probably losing consciousness or something. Just kept saying, "Oh, On asi se tak jako ztratil vědomí, nebo se zešílil, promiňte. help me." On the Pořád volal, pomozte mi. way, we came across quite a few bodies, and there were some lying in our basement too. Byla tam mrtvá těla okolo, některá ležela i u nás v tom sklepě. We spent more than a month in the basement with decomposing bodies. Aha, my jsme strávili více než měsíc mezi hníjícími těly. No, dobrou chuť. We tried to cover them up with dirt somehow so the smell Chtěli jsme je nějak zakrýt hlínou, wouldn't be so bad. aby to nebylo tak špatné, ten puch. And it was impossible to stick your head out of the basement. Nebylo možné vystrčit ze sklepa nos. Food supplies were also really bad. Dodávky jídla byly také velmi špatné. We found something in the basement, a few cans of food, and just barely got Něco jsme našli ve sklepě, nějaké konzervy s jídlem. by. Water was even harder to come by. Our nerves gave out from all Jo, co bylo ještě těžší, tak naše těla of it, from the hopelessness and despair. trpěla teda beznadějí, nevírou. Decided to throw a grenade under myself. Prostě naše nervy trpěly, ne těla, no I decided to throw a grenade under myself. a já jsem se rozhodl, že se zabiju granátem sám. I threw the grenade, but somehow, apparently, God spared me. Jo, hodil jsem granát, někdo mě zachránil, tomu nerozumím trošku. I was wounded. My partner bandaged Aha, jo, byl jsem zachráněn, byl jsem zraněn. me up and I just lay there. The next Jo, kamarád mě obvázal a ležel jsem tam potom. day, Russian soldiers came and we surrendered to them. Pak přišli ruští vojáci a my jsme se jim vzdali. They took us to their position and dressed my wounds there. Vzali nás na své pozice, oni tak ošetřili moje zranění, They fed us and everyone treated nakrmili nás. us humanely, so I stayed with them until they moved us out of the position. Já jsem s nimi zůstal, dokud neodešli na jižní pozici. Once they even took us out, but we were spotted and Vzali nás ven potom, ale někdo nás spatřil. bombed together. Then we moved to another position and waited there until a corridor Tak jsme se přemístili na jiné místo a čekali jsme, až se otevře nějaký koridor, opened up so we could leave. Mostly abychom mohli utéct, bring in new odejít. guys, those who just finished training, and as far as I know, almost none of them survived. Tak z těch chlapců, kteří se mnou prodělali ten výcvik takzvaný, tak myslím, že téměř nikdo nepřežil. Because the same people who came in, I mean, I was assigned to a different company, so I Protože lidé, kteří tam přišli, já jsem vlastně byl určen, připsán do jiné skupiny, didn't know any of them by face. takže nikdo podle tváře jsme se neznali, But from the way they talked on the radio,
ale ze způsobu, jakým mluvili rádiem, tak jsem nabyl dojmu, že většina z nich že většina z nich teda prošla nějakým nedostatečným cvičením a odešli k těm asi na frontu, neměli zkušenosti, vlastně nevěděli pořádně, co mají dělat na té pozici. A nikdo nám vlastně nevysvětlil, proč tam jdeme tam, kam nás poslali. Dali nám místo, bod, tam jsme měli jít. A tam to bylo opravdu tvrdé, no, tak jste si z toho zase něco vzali. Jo, mě u tohoto překvapuje ta super znalost angličtiny u těchto dvou lidí, teda, musím říct. No, tak čert ví, že jo.